Zdravím vás všechny z kuchyně a dneska je tady se mnou společně Neoxid Babica. Ahoj. A něco si uvaříme. Co si uvaříme? No tak vypadá to na čerstvý burger prostou 4. Prostou 4, aha, dobře. Takže jo, nejprve tady ale půjdu uhasit venku oheň, jsem viděl. Aha. Potřeboval tady někdo zahasit žízeň? Vy jste potřeboval, tak tady máte, no. Nechceš tady všechno nanosit, že ne? Ne. Dobře. Jo a... šéfe? No. Dneska má k nám přijít kontrolor, jo, kdyby něco. Jo, v pohodě. Jo, ty krysy házej v pohodě do umyvadla třeba. Jo, jo, jo. Počkej, mě se tady přičítají peníze, hej. Jo, co se tady dělá ten hasičák na zemi, jako. No, to jsem tam já zhodil. OK. Takže, pane, já tady zvednu se země tenhle ten burger. Jo, dej to tady na masičko. Na potýku a zatím dělí tady. Dělí masičko a já budu dělat, dělí masičko a budu dělat burgery. Budu připravovat. Dobře, dobře. Takže, s čím to bude teda? Takže, takže burger, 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 burger a burger. Je to jasný? Jo, jo. Takže, do toho bude salát, maso a sýr. Cuk? Proč to tam furt hasí, hej? Tam se nic nehasí, to tady moje plotinka. Počkej, tady se... Krysa, krysa, dělej, chytí, chytí. Cože, krysa? Krysu. Ona jde tady na to žrádlo, ale já jsem tady omylem. Mami, máme večeři. Počkej, já jí dám upect. Ale to jí musíš držet, víš to? Skoro, ona mi zdrhla zase. Dobrý, už ji držím. Dáme jí do vody. Tak. Do vody s ní. A je ve vodě. Víš to? Sami žrádlo to. Ale ty krysy by nám mohly pomoct s tím, že by nám dobrý odnašet. Dobrý buk? Víš, kde jsem? Já jsem byl v tom, ne? Tak, počkej. A teď vážně. Takže sýr. Sýr dáme do toho. Tak, počkej. K tomu dáme salát. Dáme si, nechal jsem si donést čerstvé krabice, takže... Počkej, ne, tam bude čistě, jo, na to bude salám, teda salát. Co dál, tady do toho budou dva sýry, je jedno, jaký to má pořadí. Dej tady, dej tam jeden ten, počkej, já opeču sýr. Cože? To se může? Nerozteče se? dobrý, mám ho. Sláninu musíš opíkat. Tak. Nedělej tady s tím nic. Počkej, ještě salát, ještě salát. A teď housku. Aha, já si říkám, co se tady smaží, toto maso, které jsem tam omylem nechal. Jo, mám. Oh! První prachy. Kamu, kdyby mi teďka spadl na zem, já bych se snad zabil. Hej. Kdo to tady chtěl? Vy? Se podívej, který z toho to chtěl. Jejda. Podívej se mi, který stůl chtěl. Kerej? Tak všechny stoly už něco chcou. Tak třeba tomu to dám. Jo, ježiš, už mi na dobrý. Už mi na prachy. Dá ti prachy? Jo. Už to tam jí. A drobí. Chce někdo něco se slaninou? Trojka chce se slaninou, tak... Čekaj, já se musím poškrabat. Tak. Dobrý. Co? Tak. Vystřídám ruce. Jo, to jsou hotový ty masa, počkej, tak já půjdu dál. Tak, já připravuju prostě tři, jo, ten nahoře. Já připravuju hamburger, jo, mi něco. Tak, počkej, tak dáme sem maso. Já budu sbírat ty potraviny ze země, tak. Tak, ze země. Já se tady otevřu, abych viděl, jak já si říkám, proč to se mnou chodíme, já se sahám na touchpad. Touchpad. No tak, touchpad, víš, co myslím. Tak. Udělal tady salto, tady ten hambáč. Tak, ne. Jo, mám ho. Mám další. Je mi jedno, s čím je. Ježiš, ty krysy nám tady ukradnou ten salát. Stejně je stejně jak je z od Vietnamců. No, však jo. Tak, mám burger. Od Vietnamců je levnější, ten si vzít můžete. My máme tady pravý černý správný. Burger, tady na 103. Oni kradovají peníze, hej. No však jo, to nevíš?
Pojďte sem, Krysy, a vraťte mi ten Jo, počkej, salát. asi potřebuješ talíř, co? Pro Na chytu, chuči. Krysu. Cože to? Jo, počkej, ty mi tady dáváš ten hambáč jeden, jo? Jo, je to pro stůl tři. Počkej, ale potřebuješ k tomu talíř, chytráku. Já tady mám ten talíř. Aha, tak to. Tak to počkej. Se slušně buguje. No. Já mu to dám bez talíře. Co? Co jedna. Počkej, tak někdo tady už jsem to odezdal. Neodcházejte, už vám to nesu. Tady máš. Už ti odešli? To jsi státskem, že ty? A jeden. To je tácek tohle, je to tácek dobrý. Sakra, kde jsem Skoč, dobrý. Tak. Ježišmarja, já jsem mu zhodil na zem. Tak. Vem to. A dej to na to. Ježiš, nepeče se nám tomu něco? Ne. Tady máte. Jo, dám mi prachy. Tak uložím to do kasy. Jo, tak já jdu zatím asi. Těch tady je těch krys? Čtvrtá. A kradou nám jídlo. Kradou peníze, dělej, vemi. Jídlo pokradou. Já ji hodím do té propásky. Jo, tam do té. Tam počkej, aha, je... počkej, to není propast. Aha, oni už to spravili. Co tam? Je tam, ne? Ne, není. Šefik tam je furt. Tak si vemte to jídlo, no, nevadí. Dívej na to, šefik tam je. Šefik? Jo, je tam. Tak jdeme na další. Ježišmarja, my máme plno. Dobře, tak já zajdu pro nějakou krabici. Ups, to kdo jsem nechtěl. Síry, teda ty housky potřebujem. No právě, a já se snažím je vzít a... Nesu další někomu. Kdo tady chtěl hamburger? Všichni! Vy? Tady máte. Díky, naschle. Ups. Kamál, kdyby měl někdo takovou restauraci. Hele, mám housky. Jo? Jo. Jak to je na zemi, ne úplně. Počkej, tak tady je ta svrchní část, tady je ještě furt, tady jsou dole. Nevadí, že to bylo na zemi, my to již nebudeme. Potřebuji maso, jedno tady je. A donesu to tomu, to je ten kontrolor. Tomu musím je dát nejspalenější, ne, tak opečeme salát. Je černé maso. Salát se tež peče. Úplně všechno nejčernější, jo? Mám napad? Tak? Čekaj. Jej sír. Ještě... A je kontrol spokojený. Šefe, dějte tež něco. Udělám černý tácek. Černý, já. Kdyby se to fakt upíkalo, ne? Doufám, že tady přidají grill. Ups. A už to nebude jenom restaurace na hambače. Tak tady je ten kontrolor. Chutnalo? Ani nic neřek. Mně se strašně talíř. Je tu je. Mě dochází z jedné ovoce. Strany je černý a z druhé ne, nebo aspoň to tak vypadá z mého pohledu. Nechraň nám housky. Housek máme málo. Máme jít pro další? Mhm. Kom to se hrozně buguje. No, tež jsem to jako to... Potřebuji! Tak počkej, tak tady další, tak co dál? Další je hambáč, další je hambáč. Krysy burger. Krysy burger. Čekaj, co to? Tak. Dej na to tohle, maso potřebuji, maso. Já s tou krysou jdu někam, kde vlastně ani nejdu. Pojď. Už nemám krysu. Sakra. Tak opečené. Hele, tak většina... Žmarja, prachy na zemi, co to tam dělá jako? A další, jako... To se rozlítlo úplně. Dělají, jak kdyby byli v Lidlu, sakra. Oh! Všechno to tady zničivej. Naše kuchyně je hrozná kuchyně. Kdo chtěl samostatný tácek? Úplně čistý tácek. Umlátím tu krysu normálně tím táckem, hej.
ten hasičák, dělej po těch krysách, dělej. Kdyby kradli hasičáky. Počkej, na co tady jsou tady vlastně ty hasičáky? Ono může začít hořet. Může začít hořet, aha. Kam moje začne hořet? Já už vím jak, počkej, dej ty všechny masa na plotínku. Ježišmarja. Ty blázne. Ty nás chceš vypálit. Chci to zkusit, jak to bude hasit. To ne. Ježiš. Počkej, jeden ještě vezmu ten hambač, ať jsme hodní. Ale. Tak jeden tak vem to. Kde jsou housky zase? Víš to? Tady já se nedotýkám počítače vůbec teďka, jo? No, konečně. A to dělá samo, já vím, no. Pojď, já chci mít tady spolu, pozor. No! Ne, zase. Už ten hamba vždycky padne. Kde jsou ty tácky, hej? Tácky? Zrovna jeden umývám. Na zemi máš. Dobrý, mamo. Nesu další. Hele, už hoří. Hej, hoří. Fakt? Počkej, já se jdu podívat. Počkej, já to mu to jenom donesu, čekej. Tady to máte, sežerte. Ježišmarjo. Tam hoří. Ukaž, dělej, skákej, běž. Hoří. Ukaž? A jo? Takový plamen. jak je to úplně černé. O, to jim dáme. Pořádně krvavý steak. Teda krvavé maso. Posuň se. Tak, vem to. Vem to ti říkám, vem zase to. Zase hoří, už zase hoří. Tak to, ty jsi tady hasič a já jsem tady to připravuju. Tak musíme... Kašlem na to, prostě to tam necháme. Tak poslední hambaž dneska asi. Pak už to ukončíme. Ne. Musíme počkat, než nám to tady celé vyhoří. Tady se nefunguje ten zácel. Ale půlka hambače chceš? Jo, funguje, dobrý. Nesu další, spálený. Kdo chtěl spálený? Jo. Tady máte. Jo, dal mi za ně peníze, dobrý. Kamu viděli jsme si docela dost. Až na to, že jsme 100 měli už. Ze začátku. A my máme 40 jsme si v tom třeba vydělali. To je dost, ale. No my jenom 140. Aha. 143 teďka, tam je ještě jeden. 41, 2. Aha. Už to vypadá dobře pro pečeně. 3. Tady. Ale rajče jsme ještě nikomu nedali. Tady jsou vůbec rajčata? Jo. Fakt? Jo. 146 máme, jo. To je dobře. Kdo chtěl hambáč? Kamu už vím, hej. Takhle bude vypadat, takhle vypadá mekáč v Polsku. Akorát, že to mají určitě lepší v tom mekáči. Nechci být takový hrosný. Co když tam strčím ruku do ohně? Nic se nestane. Skákni do toho. Čekaj, já to... Pořádně propečeme maso, čekej. Když mě hoří ruka, mě hoří ruka, dívej. Dělej, uháž mi to. Jo, dobrý, dík. Počkej, já mu dám ten salát, co hoří. Počkej, já mu to dám tady, na to. Jo, je z toho hambač. Hambač hoří. Kdo chtěl hořící hambač? Extra pálivý. Jste chtěl? Tady? Jo, on mi za ně dal peníze. Byl dobrý? OK. Kama, jako když to tak vezmeš, tak je to celkem dobrá hra. Jsem nečekal. 150 už máme. Zahořící hamburky. Kamo, ale tím, kdybychom pratili tu opravu, tak to bychom zkrachovali. Víš, co tady ten hasák? Hasák, hasičák. Ještě v projekt by hořil hasičák. Čekej, zajdu pro krabice další. Mně hoří hasičák. Ježišmarja, všechno to tady rozbal, hej. Kamo, se všech krabic jsem dostal jednu housku. Vynesu. Nechám zhořet krabici, tak.
Takže jo, lidi, my jsme se s váma pro první díl z kuchyně rozloučili a u dalšího vaření, kdy si uvaříme už asi palačinky, zase čau čau. Čau.